V dnešním videu uvidíte, jak jsme ve Warzone 2 udělali nuke run. Já osobně jsem se o nuke už pokoušel několikrát, ale nikdy mi to nevyšlo. Dneska jsem se ale nechal potát od mistra Adisbaka, který měl už předpřipravený kontrakt, a od jeho spoluhráčů, jako je Péťa a Naruto. Budu moc rád, když dáte like, případně odběr se zvonečkem, a pokud byste chtěli podpořit moji pravidelnou tvorbu, jak jistě víte, alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, tam najdete můj stylový limitovaný merch, je to nejlepší forma podpory. A pokud byste chtěli pokračování z Call of Duty, tak to napište dolů do komentářů, protože v tajtu chvíli tam je halloweenský event, který stojí za vyzkoušení, je velmi zábavný, takže doufám, že o to budete mít zájem, já to nebudu zdržovat a jdeme na video. Jo, kde jsou dveře? Jdeme akor. No, jsme možná lepší. Jde knock? Máte jubo, jo? Tady nokle na střeše. Dám fléru. Zvedaj se, jo? Na live marce. Down, ve dveří. Down. Záda, u mě nahoře, bude skákat okno. Skáče okno. Je na mě, zase neslyším, kámo, zvuky do píče. Pozor, v těch dveřích není dodělaný. Aha, na jedno. Druhé straně. Díky. Ježí tě, Lakana. To nebylo přebitý. Kámo, to je burska, ne, to je burska, vole. Jo, tak mu to vypadalo jak MP5, víš, to je prostě... Ona to je MP5. No. Peťo, máme na ten embrap pořád, jakoby. No však, skoro. Já jdu vzít auto a tam... Jo, já si jdu na svojí mrtvolku jenom. Musíme vzít i ten element, jakoby, no. Ona je tam heli a jsou tam týpce, no. Ty oni to čupí jak s***ně, úplně to vidím, chat. Jak budou u toho prvku. No? Mám to, tady to je. Je knock, je knocklej. Kam on to fakt čupil. Ne, já jsem ti to. Já jsem o mě staknul a já jsem se nemohl pryč. Byl nějak ty vole. Mám to když tak, jo, ten prvek. No, svoji dole. Oh shit. Dálnice má jedno. Ten s kloboukem dostal. Na dálnici presiš, jdou doleva. Má skoro jedno. Už je tam jenom jeden ten tým tady na tom, že? Jo, mi střílí. Hrozně mi střílí, ty vole. Máš shieldy? Na, tři. Ne, nemám shieldy. Tady máš tak. Za tebou. No ty píč, presiš ho na mě, presiš ho na mě. Na mě prvek. Já vemu. Pět. Máte peníze. Já ho nemu, já, drop. Jo, dobrý. Na mě střílej, zprava. O, zada. Můžete pro mě přijet? Už chápu. Mám ten klíč. Au. Aha. Nice. Dá jsem v embrapu. Dá se tam nastepovat, jo, jde to. Co, dveste někam a zvedně zase. Ora. Já jsem na kulometu, můžu jít dolů, jak? Ano, svičnou ten, nebo vyskoč. Jo. Tak to je mega hustý auto. Vyšuluj se hned, kámo, to je rychlý jak debil. Teď jdem k tomu elementu, jo? Jo, ale nemusíte ho brát vůbec. Nebudem ho brát. Jinak bude... Brát ty shieldy? Jo, aha. Chce shieldy? Chcete na kombi něco? Ne. Máte všechno tu, jo? Přijímá tu zadu. Krek? No? O můj bože. Vy jste makři, ty vole. Ale nemusíte moc fightit, ať vám to nezničí, protože má ještě minutu. Okej. Okay. Kámo, já to nemůžu opravovat. To je sranda. Když tak markujte, jo, když někoho uvidíte. Já pokropím. Ty jsi musel granátometalka, ne vole? Ty můžeš střílet z granátomete UK? Jo, granátomete. Na druhý. A ty máš pak, Adame, ty smoky, takže mě pak můžeš na tom bombsiteu zasmokovat. A jo. Mortar, jedem. Mortar, teď jsem se zasmokoval, vole. Dobré, jsem v pohodě. No, mám jedno, auto má jedno. Málo, ty vole. Ale v pohodě. Ne, v pohodě, vpravo jsou, kluci. Odvěže. Ha. Si moc neumím, jakoby to, ne. Běžte pryč. Kamo, on měl snipu ten týpek a najebal nás randál, vole. Ten mortár, ne, nám dal. Jo, ale ten týpek nás vystřílil snipou pak už. Jinak ta bomba... Přesně na tom elementu, na nemocnici, no. Musíme se tam dostat, mám caster. Oh, ty krása. Dostal jsem. Musíš se dostat blíž, pojď. Já? Okej. Okay. Pojď zprava, jo, tak ty máš ten element, ty potřebuješ jít na ten bombsite. A oni tě vidí všichni, že jo? Dostávám záda. No, právě, ty vole. Dostal na dám to do toho, jo? Dávám prvek. Dej, je tady, nice. Další. Je tady, dostal down. Teda je lůle, jsme ta split to bíde, jak je skvěl, hejte sábu. Musíte to někdo armnout. Docela někdo. Nice. Jak se to dělá? Plentuješ to? Armuju. Smoko.
Taky mám smoke? Dobrý, dobrý, dobrý. Už nemusíš. Ne? OK. Tak a teď máme čekat, jo? Dvě minuty. Musíme přežít, no. Aha, tak to bylo docela někdy. Defuse, dávám Jufku, ať víme. Nice. Krása, krása, krása. Už je, udí bomby, bacha. Je to Groot? Je za rohem nad, jak rednutý má jedno. Je red? Ani nechoďte nějak ven, jakoby jo, jo, jo. Chceš ten prostě crate. Precision. Nedefuse je to někdo? Vidíte na já to? Dávám na nás mortar. Jo, ten mortar je můj. OK. Už jde, jde na tu bombu? Viděl jsem ho? Já ji vidím, jo, tu bombu. Okay. Tebe na Rutis. U nás, Peťo, vevně třeba. Granáty. Jsem dead. Já mám tu, dávám. Jsem dead. Dávaj flaru. Ale jeden je, je. Precision na mě. Zabijím se, jo? Mám se zabít, Peťo? Defuse je to Groot. To je vrbu, no. Tam nikdo není. On dostal, mám pocit. Zatím dám, no. Jsem dead. 30 sekund. Stačí, když to jenom zabije. Nikdo nedepuje. Jo, nice, nice. Letím. Teď defuje. Tak tam mě. Já nemám, jo. Aha, to je za 100. Kokos. Je tady Alkane. Jo, jo, tam. Přežijte, ale. Jo, já jsem tady týpek, já potřebuji. Ale nefajte to, nefajte to. No a jenom si někam lehne, on to. On defuse. Jo, no tak. Defuse to. A tam. Teď. Do. 4, 3. Ne, defuse to. Defuse to! Okay. Já jsem ho neviděl v tom. No, taky neviděl. Dobré, konečně to mám, kam ježiši. Maria, dámo, stres je zbytečný. Tak to je hustý, jste to zvládli. Peťa má DLS, se skoro neviděl. Tam bylo tak třeba 80 věcí, podle mě pod ním. Dala, no. Juhu. Ale Kane, konečně máš pořádný skin. Pořádně jsem dal. No já jsem to nedal, já jsem nic nezahrál. Jo, to je ten slurpman z Fortniteu. Kámo, škoda, že nevyšel ten MRAP, ty vole, že nás tam ten cluster, to by bylo... To bylo skvělý. Supa dupa. Nice, tak děkuju za potahanej nuke. Můžeš si dát to, kámo, co mám, co ti svítí do obliče. To je z nuku. Jo. A ty jsi dostal dvě kamufláže, kámo. Ty jsi dostal nuke kamufláž a pak tuhle tu svítivou kamufláž. To najdeš v kamochs. Dáš events a tam je radioactivity kamufláž a flow through. Events? Jo, tady. Vidím, no. Ta svítivá a ta taková hnusná červená. To je hezká, vole. To je hnusnej skin, kámo. Co mě zajímá, je ten operátor. Operátor, jo. Pod jakým operátorem je? Nova? Jo, já mám novu zamčenou. Takže mám zamčený i toho operátora. Nemáš, ne? To můžeš podle mě nějak equipnout? Nemůžeš. Ne, nemůžu to equipnout. Ne, nemůžu, já taky ne. Tak to je zajímavý. Kampaň. Tak to je trapný. Takže ty lidi, kteří dají nuke, musí mít kampaň, jo? To si musí koupit, tak to je trapný. Tomu nevěřím, kámo, to je pičovina. Je tam vyloženě napsáno complete 10. misi v single playeru. Jo, je to pravda, no. Je to tam napsaný. No, tak Alkane, čas hrát kampaň. Ne, vůbec. Mně se líbí tahle Nikin Minaj.